Ahoj, zdravím tě tady z takového menšího lužního lesíka, kousek od silnice. Člověk tak jde a najednou kouká, pane bože, co to? Největší bedla vysoká, jakou jsem kdy našla. A nejde tak ani o velikost toho klobouku, ale spíš o masivnost té nohy. Pane bože, podívejte se, jaký to je kej. Neuvěřitelný. Zprvu jsem si nebyla úplně jistá tou bedlou vysokou, protože ten klobouk byl ještě zavitý, ale ten se potom následně poměrně rychle otevřel. A bylo jasno, protože posuvný prstýnek tady zkrátka už je úplně jasný, ale když jsem bedlu trhala, tak to tak jasné úplně nebylo. Každopádně ta velikost a ta mohutnost té bedly mě tak zarazila, překvapila a nadchla, že jsem říkala, že o tom musím dát krátký report.